Dobrý den, přišel čas mytí a ráda bych vám ukázala, jak to vlastně vypadá. Teď se jdu připravit oplach vlastně na závěrečnou péči, kterou můžete zkusit i vy, kteří nechcete zkoušet mytí živou péčí, ale ještě vám něco jako by vlastně schází. Takže určitě můžete použít šampon, masku, kondicionér a tady ten oplach jenom vlastně jako na závěr a můžete sami zjistit, jestli vám to dělá dobře a nebo ne. Tak, v hrnečku mám připravený měsíček, protože hojí, levanduly, protože hydratuje, sléz a topolovku, protože mají slezové látky a fungují jako kondicionér. Tak, teplota by měla být na 80 stupňů, máme na uvařínu a zaleju. A ještě vlastně mám růži, teďka když vidím, jak vylézá, tak ještě jsem dala růži. Tak a nechám aspoň 2 hodiny působit, louhovat. Je to tu, jdeme si umýt hlavu, nebo já si jdu umýt hlavu a dneska zvolím žloutkový šampon. Výrobu žloutkového šamponu doma. Budu potřebovat 4 vajíčka, ale jenom žloutky. Jo, hlavu jsem si měla naposledy v pondělí. Vím, že už je to, dneska je sobota, takže je to 6. den. Vím, že už je to jako hranice, dost nechutnosti, ale potřebuji zjistit, jak se ta pokožka bude vlastně jako chovat po těch 6 dnech a udivuje mě se hlava nemastí, jsem opravdu jako sušák, že mě nesvědí. Jdu mít z toho důvodu, protože už mě to přijde slehla a takové jako unavené, prostě použité. Jo, potřebuju tam ten refresh, abych se cítila čistá. A už je vidět, že tomu dochází hydratace, že začíná trošku elektrizovat ten vlas. Takže dneska teda mytí žloutkovým šampónem. Tak, jdeme na to. Na svoji hustotu mám připravený 4 domácí šťastný vajíčka. Připravenou hrneček, do kterého dám žloudek. Opravdu čistý žloudek, když tam necháte bílek, budete špatný. Mističku na bílek a sem si pak přeleju vždycky ten čistý žloudek. Aplikační lahvička, moc dobrá věc. Vezmu a opravdu máme hotovo. Přidám vlažnou vodu, ne studenou ani ne. Nic velkého, nic zásadního. Tady to zamícháme. Vidíte, jak to začíná pěnit? Tak, rozmícháme. Přileju a půjdeme umýt. Šampon je hotový. Taky. Scedím bylinky a půjdu si umýt hlavu. Nezapomeňte do toho zcezeného nálevu dát jablečný ocet. Ještě takový point. Topolovka a sléz barví stahují na žlutý tóny, takže vlastně můžete blondýnky s tím stahovat žlutou, kterou nechcete. Tak, teď koukejte, co se stane, když přileju jablečný ocet. Dejte ho tam tak žlíce. Krásně to zasvětlilo. Je to takový růžový. Tak, a jdem to umýt. Tak, jdem na to, jdem to umýt. Mám připravený ručník, žloutkový šampon domácí, rozmixuju. Kdo nechce použít žloutkový šampon, může použít normální klasický šampon, jo? Hydratační, nejlépe. Tak, mám přeliv, mám tady ten tónuje, jo? Tím, jak je tam sléz, tak a ta topolovka, ty barví. Tak, před mytím vezmu hřeben a rozčešu. I ty, co jsou vlnitý, když vám to jde, netrhají se ty vlasy a je vám to příjemný, tak to rozčešte, protože za mokrá ten vlas už je nejzranitelnější a můžete si ho přetrhnout. Tak, rozčešu, hotovo.
Mám tam samozřejmě vlasy. Tak, jdeme umývat. Ani vařící, ani studená. Něco mezi tím. Aby se tam to vajíčko netrclo. Nejdřív hlavu namočit a spláchnout nečistotu. Pořádně. Hotovo. A ani to tak dlouho netrvalo. Foukačka. Vlasy umytý. Čurba na dobu nezbytně nutnou. Vezmu, sundám. Tak. Může se rozčesat. A jde se foukat. Bez nástavce nefoukat. Teplota střední a nejvyšší fuk. Foukáno cca na 80% a jdem to dofoukat hřebenem. Hotovo. Takže takhle vypadají vlasy po umytí žloutkem a zalití bylinkovým čajem s jablečným octem. Tak jo, byli jste u toho. Krásný, opravdu krásný pocit. Vlasy jsou hezky vzdušný, objem dělají a voní. Tak jo, dejte mi vědět, jestli jste zkusili nebo zkoušíte.